Stála jsem na letišti Václava Havla v Praze, obklopená stovkami cestujících, kteří spěchali ke svým branám, ke svým rodinám, ke svým životům. Hluk byl ohlušující. Oznámení o odletech, pláč dětí, dunění kufrů na mramorové podlaze. Ale já jsem slyšela jen ticho. Hluboké, zlomené ticho vlastní izolace. Bylo mi 19 let. Měla jsem u nohou jeden malý kufr. Všechno, co jsem vlastnila. V kapse měla jsem 3000 korun. Všechny mé úspory z práce na částečný úvazek v obchodě se zmrzlinou. A v ruce jsem držela letenku do Londýna. Jednosměrnou letenku, kterou jsem koupila z peněz, které jsem šetrila rok. Mělo to být jinak. Měli tu být se mnou. Moji rodiče. Moje rodina. Měli mě doprovodit na letiště, rozloučit se, možná i trochu plakat, jak dcery dělají, když odcházejí poprvé ze života doma. Místo toho jsem byla sama, protože před 3 hodinami, když jsem naložila své věci do auta a řekla, jsem připravená, můj otec se podíval na mě s výrazem, který nikdy nezapomenu, a řekl, neodvezeme tě. Než se ponoříme do mého příběhu, nezapomeňte dát like tomuto videu, přihlásit se k odběru kanálu a napsat do komentářů, odkud z celého světa se díváte. Vaše podpora znamená všechno. Myslela jsem si, že jsem špatně slyšela. Co? Moje matka stála za ním, její obličej kamenný. Pokud chceš odejít z této rodiny, odejdeš sama. Nedostaneš naši pomoc. Ale mám letenku. Musím být na letišti za 2 hodiny. Pak bys měla zavolat taxi, řekl otec. Protože my tě tam neodvezeme. A otočil se a odešel zpět do domu. Moje matka ho následovala. Dveře se zavřely. Zavřely se na dívku, která udělala nepromenutelný hřích. Zvolila si vlastní cestu. Jmenuji se Tereza Součková. A tohle je příběh o tom, jak mě moje rodina opustila na nejdůležitější den mého života. A jak cizinec, bohatý, mocný cizinec, mi změnil budoucnost jednou větou. Věř mi, řekl. Budou toho litovat. Abych pochopila, proč mě rodiče opustili na letišti, musím vám vyprávět o rodině Součkových a o tom, co to znamenalo být částí naší tradice. Součkovi nebyli bohatí. Nebyli chudí, byli pevně střední třída. Typ rodiny, kde každá koruna byla počítána, kde práce byla posvátná a kde tradice byla Bůh, kterému se všichni museli klanět. Můj otec, Josef Souček, pracoval jako mistr v továrně na strojní součástky v Brně. Pracoval tam 30 let. Jeho otec tam pracoval před ním. A jeho otec před ním. To byla Součková tradice, loajalita k továrně, k městu, k způsobu života, který se neměnil generace. Moje matka Hana byla zdravotní sestra v místní nemocnici. Také její matka byla zdravotní sestra. Také její babička. Další tradice. A pak byla jsem já, jejich jediné dítě. Jejich jediná dcera. Dívka, která měla pokračovat v tradici. Problém byl, nechtěla jsem. Od té doby, co si pamatuji, jsem snila o světě mimo Brno. Četla jsem knihy o vzdálených městech. Londýn, Paříž, New York. Studovala jsem jazyky, angličtinu, francouzštinu, španělštinu. Přihlásila jsem se do programu mezinárodního biznisu na univerzitě v Praze. Ne v Brně, kde moji rodiče chtěli, abych šla. Proč Praha? Zeptal se otec, když jsem mu řekla. Máme dokonale dobrou univerzitu tady. Protože program v Praze je lepší, mezinárodně uznávaný. S příležitostmi studovat v zahraničí? V zahraničí? Matka se zasmála, ale nebyla tam žádná radost v tom. Terko, musíš přestat snít. Tvé místo je tady, s rodinou. Ale já nechci být tady celý svůj život. A co je špatného tady? Otec se postavil, tahle rodina žila v Brně generace. Pracovali jsme poctivě. Postavili jsme dobrý život. A ty myslíš, že jsi lepší než my? Že naše způsob života není dost dobrý? Nemyslím si, že jsem lepší. Jen chci víc. Víc, opakoval otec. Vždycky víc. Víš, jaký problém s tvou generací je? Nevážíte si. Vždycky hledáte něco většího, lepšího, vzrušujícího. A víš, kam to vede? K zklamání. Ale šla jsem do Prahy přesto. A milovala jsem to. Univerzita byla všechno, co jsem doufala. Náročná, rozmanitá, plná lidí, kteří snili velké sny jako já. Poprvé v životě jsem se necítila podivná za to, že chci víc.
Druhý rok jsem dostala příležitost. Stáž v mezinárodní konzultační firmě v Londýně. 6 měsíců. Placená. S potenciálem pro plný úvazek po absolvování. Bylo to všechno, co jsem kdy chtěla. Brána do světa, o kterém jsem snila. Řekla jsem to rodičům během víkendu návštěvy domů. Londýn? Matka upustila vidličku. Řekla jsi Londýn? Ano, je to úžasná příležitost. Firma je... Ne, řekl otec. Prostě, konečně. Co myslíš ne? Myslím ne. Nepůjdeš do Londýna. Dokončíš univerzitu v Praze, ale a pak se vrátíš života. Domů. Je to hloupý nápad, řekla matka. Londýn? Jsi dívka z Brna, Terko. Nepatříš tam. Jak to můžeš vědět? Nikdy jsi tam nebyla. Přesně, řekl otec. A nepotřebovala jsem. Vím, kde patřím. Vím, jaká je má hodnota. Ty ne. Moje hodnota? Vstala jsem, třesoucí se zlostí. Myslíš, že moje hodnota je zůstat v Brně celý můj život? Pracovat stejný job jako vy? Nikdy nevidět svět? Nikdy nevyzkoušet něco nového? Myslím, že tvá hodnota je tvá rodina, řekl otec. Je to loajalita, je to tradice. Ale ty na nic z toho nedbáš, že ne? Dbáš jen o sebe. To není fér. Řeknu ti, co není fér. Přerušil mě. Není fér, že jsme tě vychovali, zaplatili za tvé vzdělání, obětovali, abychom ti dali příležitosti a ty jen chceš odejít. Jako bychom nebyli dost dobří. Nejde o to být dost dobří. Pak o co jde? Jde o to být svobodná, křičela jsem. Jde o to žít můj vlastní život. Dělat vlastní volby. Ticho, které následovalo, bylo těžké. Pak otec řekl, klidně ale studeně. Pokud půjdeš do Londýna, přestaň se považovat za součást této rodiny. Myslela jsem si, že to nemyslí vážně. Myslela jsem si, že to byla prázdná hrozba navržená, aby mě vystrašila k podřízení. Mýlila jsem se. Měsíce před mým odletem byly napjaté. Snažila jsem se mluvit s rodiči, vysvětlit, přesvědčit je, aby chápali. Ale pokaždé, když jsem zvedla telefon, konverzace byla studená, krátká. Ještě plánuješ odejít? Zeptala se matka. Ano. Pak nemáme o čem mluvit. Klik. Myslela jsem si, že změní názor. Myslela jsem si, že až bude den odletu blíž, jejich rodičovská láska by překonala jejich hněv. Že by si uvědomili, jak absurdní bylo odříznout vlastní dceru pro následování jejího snu. Ale den před mým odletem jsem dostala textovou zprávu od otce. Neočekávej nás zítra. Udělala jsi svou volbu. Teď žij s ní. Volala jsem okamžitě. Zvedl po 6 zvonění. Tati, prosím, jen mě odvezete na letiště. To je všechno, co žádám. Řekl jsem ne. Ale proč? Proč jste tak krutí? Nejsme krutí, Terko. Učíme tě lekci. Nemůžeš mít oboje. Nemůžeš otočit zády své rodině a pak očekávat naši podporu, když to vyhovuje tobě. Neotáčím zády. A jednoho dne zjistíš, otáčíš, že svět tam venku není tak skvělý, jak si myslíš. A když budeš chtít přijít domů, doufám, pamatuj si tento okamžik. Pamatuj si, jak si vybrala cizince před svojí vlastní rodinou. Nevybírám cizince, vybírám vlastní budoucnost, ale on už zavěsil. Seděla jsem ve svém malém studentském bytě v Praze, jeden kufr zbalený u dveří, letenka na stole a cítila jsem se úplně sama. Neměla jsem nikoho jiného, žádné sourozence, žádní prarodiče, všichni zemřeli, když jsem byla malá. Žádní blízcí přátelé v Praze. Většina mých spolužáků už odjela na prázdniny. Byla jsem 19, odlétala do cizí země a jediní lidé, kteří měli záležet, mi řekli, abych šla sama. Tu noc jsem nespala. Jen jsem seděla a zírala na kufr, ptajíc se sama sebe. Stojí to za to? A pak jsem si vzpomněla na pocit, který jsem měla, když jsem dostala dopis o přijetí do stáže. Radost, vzrušení, pocit nekonečných možností. A věděla jsem, že pokud to nevzala, pokud jsem zůstala v Brně, abych potěšila své rodiče, navždy bych litovala. Takže příští ráno jsem zavolala taxi. Naložila jsem svůj kufr a jela jsem na letiště sama. Letiště Václava Havla bylo chaos. Bylo to vrchol léta, tisíce cestujících všude, dlouhé fronty u check-in přepážek, děti křičící,
rodiče křičící. Čekovala jsem své zavazadlo, prošla jsem security a našla jsem svou bránu. Odlet byl za 2 hodiny. Měla jsem čas. Příliš mnoho času. Protože vše, co jsem mohla dělat, bylo sedět tam a přemýšlet o tom, co právě ztratila. Moje rodina. Jediní lidé, kteří mě znali celý můj život. Zavrhli mě. Ne protože jsem udělala něco špatného. Ne protože jsem je zradila. Ale protože jsem si vybrala vlastní cestu. Začala jsem plakat. Potichu, nejprve, pak víc. Nemohla jsem si pomoct. Váha všeho, opuštění, nejistota, strach, konečně mě chytila. Promiň, řekl hlas. Podívala jsem se nahoru. V pořádku? Byl to muž, možná kolem 50, dobře oblečený v elegantním obleku, s laskavýma očima zadrátěnými brýlemi. Jsem v pořádku, řekla jsem rychle, utírajíc slzy. Jen. Těžký den. Posadil se vedle mě, nikoli blízko, jen. Přítomný. Létáš poprvé sama? Zeptal se. Jak jsi věděl? Usmál se. Měl jsem dceru. Viděl jsem ten pohled předtím. Pohled někoho, kdo je vyděšený, ale snaží se být statečný. Měl? Slovo mě zastavilo. Jeho úsměv zeslaboval. Zemřela před 5 lety. Rakovinou. Bylo jí 23. Omlouvám se, zašeptala jsem. Já ticho chvíli. Pak. Kam létáš? Londýn. Mám tam stáž. To je vzrušující. První mezinárodní práce? Ano. A moje rodina? Nesouhlasí. A pak? Nevím proč. Možná protože byl cizinec. Možná protože jsem potřebovala říct to někomu. Jsem mu vyprávěla všechno. O mých rodičích. O jejich tradici. O hádce. O opuštění na letišti. Poslouchal bez přerušení. A když jsem dokončila, řekl. Mohu ti něco říct? Přikývla jsem. Moje dcera Karolína byla její jméno, měla sen. Chtěla být umělkyní, malířkou. Byla talentovaná. Opravdu talentovaná. Ale já... Nebyl jsem podporující. Řekl jsem jí, umění nebylo praktické. Že potřebovala skutečnou kariéru. Tlačil jsem jí studovat ekonomii. Dostala se na dobrou univerzitu. Dostala dobrou práci. Ale nebyla šťastná. A když se jí diagnostikovala rakovina a měla jen 6 měsíců, víš, co jsem jí řekl? Můj hlas se třásl. Co? Řekl jsem jí, lituji toho. Lituji, že jsem tě nenechal následovat tvůj sen. A řekla mi, já taky, tati, já taky. Slzy tekly mým obličejem. Tvoji rodiče si myslí, že tě chrání, pokračoval. Myslí si, že tě zachraňují od zklamání, ale opravdu tě ukládají do klece. A jednoho dne, až bude příliš pozdě, si uvědomí, že ztratili něco vzácného. Ne proto, že jsi zemřela, ale protože ses rozhodla žít. Ale co když? Co když mají pravdu? Co selžu? Co když Londýn je katastrofa? Podíval se na mě, jeho oči vážné. Pak selhala. To je 1000krát lepší, než nikdy neskusit vůbec. Věř mi, tvoji rodiče budou toho litovat. Možná ne teď, možná ne rok. Ale jednoho dne, až uvidí ženu, kterou se stala, budou litovat každého dne, kdy tě nepodpořili. Jeho slova byla jako balzám na ránu. Poprvé za týdny jsem se necítila sama. Děkuji, řekla jsem. Opravdu. Nevím ani tvé jméno. Viktor, řekl, natahuje ruku. Viktor Novotný. Potřásla jsem mu rukou. Tereza Součková. No, Terezo Součková, přeju ti hodně štěstí v Londýně. Myslím, že tam udělají velké věci. Vstoupil a začal odcházet k jiné bráně. A otočil zpět. A Terezo, když uspěješ, nezapomeň poslat rodičům pohlednici, jen abys jim ukázala, co zmeškal. Usmála jsem se skrze slzy. Udělá. Londýn byl přesně tak obtížný, jak jsem si představovala. Stáž byla v konzultační firmě jménem Sterling & Associates, prestižní firma s klienty po celém světě. Pracovala jsem 16 hodin denně. Spala jsem v malém sdíleném bytě s 3 dalšími stážisty. Jedla jsem levné sendviče k snídani a laciné těstoviny k večeři. Ale učila jsem se. Bože, jak jsem se učila. Pracovala jsem na projektech pro Fortune 500 společnosti. Analyzovala jsem trhy. Tvořila jsem strategie. Prezentovala jsem před CEO a CFO, kteří měli víc zkušeností než já let života. A vynikala jsem.
3 měsíce do stáže mi můj vedoucí, senior partner jménem Margaret Chen, zavolala do své kanceláře. Terezo, chci ti něco nabídnout, řekla. Co? Pozici plného úvazku po absolvování univerzity jako junior consultant. Můj dech se zastavil. Vážně? Vážně. Jsi nejsilnější stážistka, kterou jsme měli za roky. Chytrá, tvrdě pracující, strategicky myslící. Chceme tě v našem týmu. Já nevím, co říct. Řekni ano, usmála se. Ano, řekla jsem. 1000krát ano. Tu noc jsem zavolala domů, poprvé za 3 měsíce. Matka zvedla. Halo? Tady Tereza. Mami. Ticho. Pak, co chceš? Jen. Chtěla jsem ti říct, že mi nabídli práci, plný úvazek, po absolvování, v Londýně. To je pěkné, pěkné. Ne, gratuluji. Ne, jsem hrdá na tebe. Jen pěkné. Chtěla jsem, abyste věděli, že měli jste pravdu o jedné věci. Svět tam venku je těžký. Je to tvrdší, než jsem si myslela, ale také je to úžasnější. A jsem ráda, že jsem šla. Další ticho. Tvůj otec není tady, řekla matka nakonec. Ale řeknu mu, že jsi volala. Mami, klik, zavěsila. Seděla jsem ve svém malém londýnském pokoji, telefon stále v ruce a uvědomila jsem si něco. Nepotřebovala jsem jejich schválení už. Postavila jsem život bez nich. A byl to dobrý život. Roky plynuly. Absolvovala jsem univerzitu s vyznamenáním. Začala jsem plný úvazek u Sterling & Associates. Povýšila jsem rychle. Junior consultant na senior consultant. O 4 roky později, v 20 tajtí, jsem byla nejmladší partner v historii firmy. Moje specializace? Mezinárodní trh expanze pro evropské firmy. Pomáhala jsem společnostem navigovat složité geopolitické krajiny, kulturní rozdíly, právní labirinty. Byla jsem dobrá, velmi dobrá. A stal jsem se něčím, co jsem nikdy neočekávala. Bohatá, nejen pohodlná, opravdu bohatá. Bonusy v 6 místných číslech, exkluzivní klienti platící miliony za mé poradenství. Koupila jsem si byt v Londýně, nádherný prostor v Chelsea s výhledem na Temži. Cestovala jsem po světě, New York, Tokio, São Paulo, Dubaj. Setkala jsem se s CEO, prezidenty, miliardáři. A celou dobu jsem posílala pohlednice domů. Přesně jak Viktor Novotný navrhoval. Pohlednice z Paříže. Konzultovala jsem pro LVMH tento týden. Myslela jsem na vás. Pohlednice z New Yorku. Prezentovala jsem na Wall Street. Přála bych si, abyste mohli vidět. Pohlednice z Tokia. Právě jsem uzavřela deal za 50 milionů. Děkuji za učení hodnoty tvrdé práce. Nikdy jsem nedostala odpověď. Ale pokračovala jsem posílání. Protože chtěla jsem, aby věděli. Chtěla jsem, aby viděli, co jsem postavila. Chtěla jsem, aby litovali. A pak, 7 let potom, co mě opustili na letišti, jsem dostala hovor. Slečno Součková? Neznámý hlas. Tady volám z fakultní nemocnice Brno. Je to o vašem otci, Josefu Součkovi. Měl srdeční infarkt. Letěla jsem do Prahy příští den. Najala jsem auto a řídila přímo do Brna. 3 hodiny řízení, kterých jsem strávila v otupělé mlze strachu. Otec byl ve stabilním stavu, když jsem dorazila. Matka seděla vedle jeho postele, vypadající menší a starenější, než jsem si pamatovala. Mami, řekla jsem tiše od dveří. Podívala se nahoru. Její oči byly červené od pláče. Terko, tady jsi. Samozřejmě, že jsem Otec tady. Byl vzhůru, ale slabý. Když mě uviděl, jeho výraz byl složitý. Překvapení, lítost, něco jako hrdost. Terko, zašeptl. Seděla jsem na druhé straně jeho postele. Tati, jak se cítíš? Byl jsem lepší. Pokusil se o úsměv. Nepovedlo se to. Slyšel jsem, že se stala partnerkou. Firmě. Ano, to je. Děkuji. Bylo tam trapné ticho. Pak matka řekla. Četli jsme tvoje pohlednice. Všechny z nich. Četli? Pokaždé, když jedna přišla, tvůj otec jí přikládal na ledničku. Máme je všichni. Podívala jsem se na otce. Slzy tekly. Udělali jsme chybu, Terko, řekl. Velkou, strašnou chybu. Mysleli jsme si, že tě chráníme. Mysleli jsme si, že svět tě zlomí. Mysleli jsme si, že bys přišla domů zraněná a ztracená.
Ale vy jste mě nezranili, řekla jsem tiše. Ty jste mě zranili. Vím, a každý den od toho dne, co tě opustili na tom letišti, litoval jsem toho. Matka vzala mou ruku. Byli jsme tak hrdí na tebe, Terko. Tak hrdí. Ale byli jsme také vystrašení. Vystrašení, že tě ztratíme. A tím, že jsme tě drželi příliš tvrdě, ztratili jsme tě stejně. Měla jsem v očích slzy. Nestratili jste mě, jsem tady, ale měli jsme tě ztratit 7 let, řekl otec. 7 let tvého života, tvé úspěchy, tvoje boje. Všechno to proto, že jsme byli příliš hrdí, příliš hloupí, abychom připustili, že jsme se mýlili. Promiň nám, řekla matka. Prosím, vím, že si to nezasloužíme. Ale prosím, promiň nám. Podívala jsem se na ně, moje rodiče, kteří vypadali menší, křehčí, starší. Viděla jsem lítost v jejich očích. Viděla jsem bolest. A věděla jsem, že měl pravdu. Viktor Novotný měl pravdu. Litovali toho. Pomíjím, řekla jsem. Ne, protože si to zasloužil klid. Otec se zotavil. Trvalo to měsíce, ale zotavil se. A pomalu, velmi pomalu začali rekonstruovat náš vztah. Nešlo to hladce. Byly argumenty. Byly těžké konverzace. Byly momenty, kdy jsem chtěla odejít a nikdy se nevrátit. Ale jsem zůstala. Protože navzdory všemu bolest byli moji rodiče. A přes všechnu bolest milovala jsem je. Otec se dozvěděl vyprávět o mé práci. Matka se dozvěděla klást otázky. Ne kritické, ale zvědavé. A já jsem se dozvěděla sdílet můj život s nimi. Nehledajíc jejich schválení, ale prostě sdílet. Rok po otcově srdečním infarktu jsem je vzala do Londýna. Byla to jejich první mezinárodní cesta. Ukázala jsem jim mou kancelář, mou kvartiru, mé město. A viděla jsem to v jejich očích. Nejen hrdost, ale úžas. Úžas nad životem, který jsem postavila. Nad ženou, kterou jsem se stala. Měli jsme nechat tě jít dřív, řekl otec jednoho večera, jak jsme stáli na mém balkóně, dívajíc se na Londýn rozsvícený v noci. Měli, souhlasila jsem. Ale nakonec jsem šla. A to je to, co záleží. Podíval se na mě. Jsem tak hrdý na tebe, Terko. Vím, že jsem to neřekl dost. Ale jsem. Děkuji, tati. To znamená víc, než si myslíš. O 10 let později, 17 let potom, co mě opustili na letišti, jsem seděla v první třídě na letu do Prahy. Nebyla jsem už senior partner u Sterling & Associates. Byla jsem CEO své vlastní konzultační firmy, Novotný Global. Pojmenovala jsem ji po muži, který mi změnil život na letišti oním dnem. Vyhledala jsem Viktora Novotného rok po našem setkání. Chtěla jsem mu poděkovat. Zjistila jsem, že byl sám CEO velké tech firmy v Praze. A když jsem mu řekla, jak jeho slova mě změnila, nabídl se stát mým mentorem. Na roky mě vedl. Učil mě. A když jsem se rozhodla začít vlastní firmu, byl můj první investor. Terko, řekl mi, když jsem podepsala papíry, moje dcera by byla hrdá na tebe. Já jsem hrdý na tebe. Teď, jak jsem seděla v tom letadle, mířícím k Praze, přemýšlela jsem o své cestě, od vyděšené 19letý dívky na letišti k úspěšné CEO. Od opuštění mé rodiny k nalezení nové, mentory, kolegy, přátele, kteří se stali rodinou volby. Od litování a zlosti k odpuštění a klidu. Moji rodiče byli nyní ve starším důchodu. Otec konečně odešel z továrny. Matka přestala ošetřovat. Žili tichým, klidným životem v Brně. A já? Já jsem žila hlasitým, uspěchaným, nádherným životem napříč kontinenty. Ale pokaždé, když jsem přistála v Praze, šla jsem domů. Ne trvale, ne navždy, ale navštívit, spojit. Připomenout protože si, pravda byla, odkud jsem přišla. I když mě opustili, i když mě ranili, i když trvalo roky napravit tu škodu, stále byli moji rodiče. A já je stále milovala. Jen tentokrát byla na mých podmínkách, ne jejich. Když jsem dorazila domů, rodiče mě čekali u dveří. Otec měl slzy v očích. Co je špatně? Zeptala jsem se. Nic není špatně, řekl. Jen, máme něco pro tebe. Vedli mě dovnitř a tam na kuchyňském stole byla velká krabice. Co je to? Otevři, řekla matka. Otevřela jsem ji. Uvnitř byly všechny pohlednice, které jsem kdy poslala. Z každého města, každé země,
Každé cesty. Chtěli jsme, abys je měla zpět, řekl otec. Abys věděla, že jsme četli každou jednu. Že jsme byli vždycky hrdí, i když jsme neuměli to ukázat. Vzala jsem jednu. Pohlednici z Londýna, první, kterou jsem kdy poslala. Na zadní straně jsem napsala: Přála bych si, abyste mohli vidět, jak vzrušující je Londýn. Jednoho dne vás vezmu. Tereza. A pod tím v otcově třesoucím se rukopisu: Odpusť nám, že jsme nebyli tam. Litujeme každého dne. Měla jsem slzy tekoucí mým obličejem. Děkuji, zašeptala jsem. Za to. Za všechno. Objali jsme se, dlouhý, těsný objem rodiny, která se ztratila a našla zpět. A věděla jsem v tom okamžiku, že Viktor Novotný měl pravdu o všem. Oni toho litovali, ale já nelitovala. Ani jednoho dne. Dnes, když sedím v mé kanceláři v Londýně, koučuji mladé profesionály, kteří jsou vyděšení udělat velký skok, kteří se bojí zklamat své rodiny, kteří myslí si, že bezpečnost je důležitější než sny. Říkám jim můj příběh. O rodičích, kteří mě opustili na letišti. O cizinci, který mi dal naději. O cestě od opuštěné dívky k CEO. A říkám jim tohle. Někdy lidé, které milujete, vás nezáleží. Ne proto, že jste špatní, ale protože jsou vyděšení. Vyděšení změnou. Máty. Vyděšení neznámého. Ale jejich strach nemůže stát se vaší klecí. Máte jedno život, jednu šanci, jednu příležitost vytvořit něco krásného. A pokud ti, kteří vás milují, vás nemůžou podporovat, najděte ty, kteří mohou. Postavte rodinu z volby, z mentorů, přátel, spojenců, kteří vidí vaši hodnotu. Když a jednoho dne, rodina ne. Možná ne dnes zítra, ale jednoho dne, ti, kteří vás opustili, uvidí. Uvidí ženu, muže, kterým jste se stali. Uvidí život, který jste postavili. A budou toho litovat. Ale do té doby žijte tak dobře, že jejich protože nejlepší pomsta není ukázat jim, co zmeškal. To žít tak plně, že už nezáleží, zda to vidí nebo ne. Jsem Tereza Součková. CEO Novotný Global. Dcera. Mentee. Přeživší. A tohle je můj příběh o tom, jak být opuštěná mě naučila, jak létat. Věř mi, pokud mě opustili, budou toho litovat. Já nikdy nelituji jediného kroku.